Sál tečické Sokolovny se zaplnil kovboji, trampy, tanečníky a příznivci country muziky. Je polovina listopadu a s ní přichází neodmyslitelný country bál. Country bál je v Tečicích obrovskou tradicí každý rok a vidíte určitě podle obsazenosti, je tu plno. Jako první zvala na parket kapela Kousavá deka. Že ji neznáte? Hrává tady často. Ještě loni vystupovali pod názvem Hezký Pepo. Nové jméno se ale dostává do povědomí publika jen těžko. Členové kapely se můžou jakkoliv snažit, ale stejně fanoušci křičí Hezký Pepo, takže ten název v podstatě trvá. S místními severy hrávají už delší dobu a tečické příznivce se nemohou vynachválit. My jsme se setkali náhodou na nějakém společném hraní a od té doby vlastně tak nějak jsme si padli do noty a Tečice, to je fantastická akce, která se nám vždycky líbila. Hrajeme tady hrozně rádi, protože tady fanoušci mají country rádi a je tady vždycky velmi příznivá odezva. Pak už nastoupila místní trampská skupina Seveři a parket se zaplnil. Zábava byla v plném proudu. Seveři jsou zde populární, jsou velmi známí a určitě dělají velkou vizitku této obce. Country bál má už svoje stále návštěvníky. Místní, přespolní i ty, kteří tady bydleli a rádi se sem vracejí, aby se pobavili a popovídali se svými známými. Mám tady kamarádku vlastně a je to tady fajn. Je to paráda, je to úžasná atmosféra, kapely hrajou skvěle. Strašně rád se semka vracím a já nevím, co k tomu víc dodat. Pozdě večer se ukázala na pódiu další kapela, Jarda Bílek a spol. Všichni muzikanti připravili tanečníkům pravou country atmosféru. Na kytaru, a to, co nechtěl.